Přibližte nám trochu situaci nebo ten moment, kdy jste si uvědomili, že festival letos nebude tak, jako všichni známe. Samozřejmě od propuknutí pandemie karlovarský tým pod vedením Jiřího Bartošky počítal s touto variantou, respektive diskutoval možnosti a byl neustálem kontaktu, především pan Bartoška a výkonný ředitel Krištof Moucha s autoritami, které mají na starosti a měli na starosti vývoj situace. A v určitý okamžik bylo jasné, že nikdo nebyl vlastně z toho říct si, že v létě se může uskutečnit akce ve stylu a ve formě, jaký známe, jaký mají rádi fanoušci, a než dělat něco napůl nebo jen z části, tak festival se rozhodl skutečně ten ročník zrušit, protože festival bez davu, zejména karlovarský a bez těch schromáží a spontaneity lidí, kteří diskutují o filmu a baví se, by byl skutečně nemožný. Ale když přišel ten den oznámení koncem dubna, tak samozřejmě všem nám bylo velice těžko. Jak vznikl slogan Tady Vary? Pojí se nějaký příběh s tím vznikem toho sloganu? Tak ten slogan vychází z názvu Vary v vašem kině, což je název akce, kterou řadíme pod Quiff Distribution, což je distribuční label, který vlastně děláme dohromady s Aerofilms a s Českou televizí, a vždycky vybereme 3 filmy z aktuálního programu Karlovarského festivalu a pošleme do českých kin. Jenže Vary v vašem kině je trošku možná krkolomný další název, a Aleš Najbrd, který je vlastně fantastický grafik a dlouholetý spolupracovník festivalu a vlastně zakladatel studia Najbrd, přišel hned na první zkusce s výborným názvem Tady Vary, který se uchytil a vlastně podle něj připravil i grafický návrh této akce.